Ahoj, Bejbáka. Už jsme zase tady. Ano, a dneska si budeme vyprávět o červené barvičce. Jo, a už tady máme krásnou červenou barvičku. A podívej, učinko Bejbátka, tady je červená růžička. To je květinka. Ta je krásná, červená. A teď už tady máme všude červené srdíčka. Jo, ty jsou krásné, červené. Jo. A tady jede červené auto. Brum, brum, autíčko. Brum, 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 brum. Jo, červený auto. A tady už máme červenou jahůdku. Ahoj, jahůdko. Ahoj, jahůdko. Ty jsi krásná, červená. Úplně jak nakousnutí. Ano, nakousnutí červená jahůdka. A podívej, tady je beruška. Ano, beruška červená a leze. Ano, krásná červená beruška. Juňátku, ty máš za sebou berušky, koukej. Plno červených berušek. Ano, ty jsou krásné, červená. A teď tady je červená sukínka. Jo, krásná červená sukínka. To možná nosíte i některé vy, Bejbátka, holčičky. Ano, holčičky a maminky můžou nosit červenou sukni. A taky babička. Možná i ty, Učinko, budeš mít někdy červenou sukni. Jo, to by se mi líbilo. Teď tady máme raka. Jo, to je taky celý červený. Ano, je celý červený, proto se říká červený jako rak. Ano, to se říká, protože rak je červený. A tady je krásný červený střevíček. Je, takový nosí maminky na ples červený. Ano, nebo v té červené sukni. Přesně tak. Jo, takže dneska jsme se, Bejbátka, naučili, jak vypadá červená barvička. Ano, červená. A tady máme ještě červenou kartulku. Je, a ona už se s vámi, děti, loučí. Tak my se taky loučíme. Mějte se krásně a baba.